Zdravím vás, přátelé, moje jméno je Dart Hindias a Dart Talk je oficiálně zpátky. Jak můžete vidět, tak jsme zpátky v novém kabátu. A to sice, že od teďka už bych chtěl, aby ty Dart Talky probíhaly face to face, protože mi to přijde osobnější. A zkrátka mi to přijde takový silnější. Ten Dart Talk by mohl být silnější. No a silnější bude taky, protože ten příběh, který tu dneska máme, tak si troufnu říct, že je asi nejsilnější z těch talků, co jsme tu měli. Protože měli jsme tu nějakou vášeň ke sportu, měli jsme tu takový okýnko do fanouškovské kultury v Litvínově, ale dneska tu máme vyloženě, troufnu si říct, takovou životní cestu. A proto jsem moc rád, že můj velice dobrý kamarád Ben přijal to pozvání. Ale Bene, představ se nám trošku jinak. O čem to vlastně bude dneska? Já jsem taky rád za pozvání, děkuji. A tenhle Dart Talk je o mně, samozřejmě. Ale ne, bez srandy. Tenhle Dart Talk je o mým procesu změny pohlaví, který se stal někdy před pár lety a který vlastně Hinek jako viděl naživo, že jo? Protože už jsme kamarádi dlouhá léta. Takže jsme se rozhodli to nějak jako zachytit, no. Já si myslím, že to je hodně zajímavý téma, už jenom z toho důvodu, že to je prostě v dnešní době, dřív to bylo podle mě tabu a dneska tím, že se to konečně dostává ven, tak to může inspirovat jako lidi, kteří jsou na tom podobně. Ta moje hlavní myšlenka je právě taková, aby jsme ukázali, že ta cesta je prostě schůdná, i když teda se dozvíme bohužel, jak to funguje v Česku s tou legislativou, která k tomu není nakloněná. No, není. A je to poměrně otřesný, ale dá se to. Ale dá se to. Ben je živým důkazem toho, že se to dá udělat a tak bych chtěl, aby to mělo takovej ten inspirativní dojem toho, že to prostě jde. A když se někdo cítí tak jako Ben, tak aby se nebál s tím jít ven. Každopádně, Bene, každá cesta má svůj začátek a mě by zajímalo, jak to teda začalo u tebe, kdy u tebe se projevil ten první bod, kdy jsi si řekl, že hele, vlastně se ve svém těle necítím komfortně. No tak já jako úplně ze začátku samozřejmě prostě, než jsem vůbec věděl, jako že existují lidi, kteří můžou změnit pohlaví, nebo že jako existuje vůbec ten koncept, tak jsem už jako od dětství úplně nebyl komfortní jako s ženskou rolí, i jako s dívčí rolí, prostě nevím, úplně jako jednoduchý věci jsem si nechtěl hrát s holčičími hračkami. Nesnášel jsem holčičí oblečení, jakože prostě ze školního focení mám noční můry, jako fakt. Nikdy jsem se prostě jako úplně necítil komfortně v ženské roli a pak někdy během, jestli mi bylo 14, myslím, že to byl konec 8. třídy, začátek 9. něco takového, tak jsem jako vlastně přišel na to, že ne každý musí být nutně s tou svojí rolí komfortní a že prostě jde teoreticky změnit pohlaví, že ten jako koncept vůbec existuje. A pak mi už trvalo relativně krátce, než mi došlo, jako, že jo, to vlastně na mě sedí a chci s tím něco dělat. Takže někdy 8., 9. třída, no. Takže někdy 8., 9. To je dřív, než já jsem čekal, protože abyste byli v kontextu, tak já osobně tak Bena znám už dlouho, už od 4. třídy, kdy si k nám přestoupil a vlastně já jsem se to o Benu dozvěděl až v prváku na střední a bylo to vyloženě až koncem prváku, bylo myslím, to, no, před prázdninama půlka roku, no. Takže bylo to tak v druhé půlce roku, takže trvalo to tedy díl a když jsi to teda uvědomil, co jsi dělal následně, co bylo to, jak to probíhá? No tak první jsem to řekl teda bráchovi, ten to věděl asi první a potom jsem se jako eventuálně odhodlal to říct jako rodičům s tím, že teda tam trvalo ještě jako nějakou dobu, než s tím začali být všichni v pohodě. Plus jako nepočítám širší rodinu, tam jsme to jako říkali hodně postupně, ale jako co se týče mamky, táty, tak tam to nějakou dobu trvalo, i když jsem jako nebylo tam z jejich strany úplný odmítnutí, ale nějakou dobu to trvalo, takže jsem to někdy v létě po 9. třídě řekl mamce a rozhodli jsme se, že jo, pojďme prostě s tím zajet někam k odborníkovi a promluvit si o tom a nějak to jako začít řešit. No. A jaký to pro tebe bylo se zeptat, protože věřím, že to není úplně jako ta nejjednodušší věc, prostě zajít za rodičema a přiznat se s tím, hele, je to takhle, tak připravoval ses na to nějak, nebo prostě, protože já si nedovedu představit tu situaci, protože to muselo být fakt náročný. Hele, upřímně, já už si to nepamatuju moc dobře, ale vím, že jsem se na to připravoval nějakou dobu, protože jsem to řekl, když jsme byli na dovolený v létě a vím, že jsem tam jako
tam ještě táta tam nebyl, že mamka a její manžel, tak jsem tam za nima jako přišel vyloženě, my jsme byli někde v hotelu, tak jsem tam za nima přišel a řekl jim to a úplně jsem se jako v ten moment jako vyděsil, protože mamka měla úplně jako odmítnutí v ten když jsem jí to řekl, tak prostě jako trvalo jí pár dní, než si vůbec jako přiznala, že to teoreticky nemusí být můj výmysl. Takže to bylo jako, byla to zajímavá dovolená, no. Ale, to docela věřím, takhle na dovolený odpálit takovou bombu, to věřím, že nebylo úplně. Ale nakonec jsme se jako, jsme se s tím nějak jako srovnali navzájem a někdy už v září jsme jakoby jeli do Prahy k sexologovi. No. Takže tam v tom začátku je nutná teda návštěva sexologa. Mhm. Jsou dostupní v Česku sexologové na tohle, protože je to specifický, bohužel je to furt v začátcích tady, takže... Hele, dostupný jsou, ale, a já nevím přesný číslo, ale řekl bych, že jich tady je tak jako 10 až 15, spíš se kloním k 10, který jako berou v celé České republice. Na celý Česko? Na celý Česko. Na 10,5 milionů lidí, tak 10-15 sexologů pro trans lidi. Tak to je hezky. No a ještě když jsem tam teda jel já, tak ještě jako bylo v pohodě ho sehnat. Teď v tenhle moment jich většina ještě jako nebere, protože mají prostě plno. Ale v té době jsme jako sehnali sexologa v Praze, takže jsme tam jeli, nějak jsme si s ním o tom popovídali a nakonec to trvalo fakt asi rok a půl, než jsem začal hormony, ale prostě to bylo i jako ze strany rodičů, že se prostě s tím potřebovali srovnat, plus tam jako správně, než ti ten sexolog dá hormony, tak velká spousta z nich požaduje, aby si nějakou dobu žil v té roli toho svýho pohlaví, který je ti komfortní. Takže jsem asi jako rok a půl, no, já nevím, kdy jsem to řekl vám, myslím si, že někdy po... Bylo to někdy březen, myslím. Já myslím, že to bylo někdy březen, takže, koncem začínal takovej ten konec toho roku v té Takže škole, od září do asi půlky druháku jsem prostě jako párkrát byl u toho sexologa a víceméně jsem i ve škole, jako na veřejnosti všude fungoval v mužské roli a pak až teprve mi nasadil hormony, no. Což teda docela zvláštní postup. Hele, teď už se to nedělá tolik. Bylo to kdysi vyžadovaný hodně, což byl jako hlavně třeba problém pro trans holky, když si vezmeš, že jsi jako vzhledem kluk a on ti ten sexolog řekne, hele, teď musíš žít rok v ženský roli, než ti dám vůbec hormony, který jako změní nějak tvůj vzhled. Takže prostě musíš jako fungovat v roli, na kterou nevypadáš, že jo. Takže to bylo jako pro spoustu lidí těžký a teď se to jako i dost řeší. Ale už se to moc nedělá, no. No, protože dovedu si představit v české společnosti, která je taková, jaká je, tak bez těch hormonů to musí být To jo. Ne, jako pro mě jako pro trans kluka to není úplně jako problém, že jo? Protože tam ještě není taková stigmatizace, ale jako no, každopádně už se to moc nedělá, tohleto, naštěstí. Naštěstí. No. Takže se to bude dát zlepšovat. Takže půl roku si tak nějak teda, nebo vlastně rok a půl jsem nějak čekal si na to, než si dostal hormony. A pak jsem dostal hormony, no, v 17. Hormony ti prostě teda po tady tom schválili v nějakým sezení. A jak fungují hormony vůbec? Jako chodíš na injekce pravidelně? Hele, dostávám injekce, což je jedna asi ze 2 variant, které tady jsou, buď injekce nebo gel, který se prostě jako... Já jsem to nikdy neměl, já nevím vůbec, jak to funguje, ale prostě buď injekce nebo gel a dostávám injekce, no. A funguje to v podstatě tak, že ti nějak jako vybalancujou hladinu hormonů na průměrnou mužskou úroveň a začneš jakoby procházet pubertou, protože prostě, že pro kluky, kteří se narodili jako kluci, tak ty hormony se začínají zvedat někdy třeba ve 13 a projdou pubertou, tak já to mám jakoby stejně, akorát jsem to měl někdy v 17, v 18. No, takže jako víceméně, kromě toho, že samozřejmě, já nevím, ženský prsa se jako ty nezmizí a tak jako všechno je prostě dílem hormonů. A jak si ty změny prožíval? Protože vem si, že od nějaký 8. třídy si teda věděl, jako, že seš prostě kluk uzamčený v ženském těle. To muselo být skvělý, když ses prostě podíval jednoho dne do zrcadla a viděl si prostě, že máš fousy. Doteďka má větší fousy než já. To já se jako, i kdybych si je nechal narůst, taky nikdy nebudu mít takový, jaký je má Ben, takže... Hele, pro mě to bylo jako hodně euforický, no. Já jsem si to strašně užíval, ty změny. Jako hlavně teda ten první rok. Mě strašně
strašně se mi líbila jako změna hlasu hlavně, i když teda musím říct, že jako furt nemám úplně hodně hluboký hlas, ale to jsem přesvědčený, že je spíš jako dědičný, než že by to bylo hormonama, ale každopádně jako hodně jsem si to užíval, no. Hodně. To kdybychom tady pustili nějaký záznam toho hlasu, tak to je úplně hele, jestli něco najdu, můžeme to dát prostě mohli bychom to sem hodit jako jenom takový porovnání. Protože já jsem se o tomhle podcastu, teďka trošku odbočím, ale bavil jsem se s kamarádem o něm, že ho chci dělat a on mi normálně nevěřil, že si jako prošel tou změnou. On prostě říkal, že včera jsme to vyřešili a on říkal, to není možný, on prostě je kluk. On prostě je kluk a reálně nevěřil, že si to prošel, on si myslel, že si z toho děláme jenom legraci furt, ale je to jako skvělý. Já jsem měl v tomhle ohledu štěstí, že jako opravdu prostě, je to úplně jako procházím, no, v tomhletom ohledu. Jako... Je to tak. Kež by ho takový měli všichni. Každopádně. Máme teda hormony. A jak to probíhá dál? Funguješ teda na hormonech, ale v občance seš stále... Jo, v občance mám pořád jako žena a mám tam ženskou formu rodného čísla a ženský jméno. A v ten moment, kdy dostanu hormony, tak si můžu požádat o změnu jména na neutrální, což je takovej strašně bizarní koncept u nás v Česku. Ale v podstatě to je věc, která by měla pomoct trans lidem se jako necítit tak blbě se svým jménem, protože si nemůžeš, když máš Ž v občance, tak si nemůžeš změnit jméno na komplet mužský, že jo? No jasně. Nemohl bych se jmenovat Benedikt Polívka a mít prostě Ž v občance. Takže oni ti sexologové nabídnou, že si můžeš změnit jméno na neutrální, což znamená křestní jméno je nějaký, který může mít holka i kluk, takže já jsem měl Robin, ale jsou jako Alex, Max, nevím, je jich strašně moc, jsou jich desítky, jo. A příjmení je neutrální forma, takže já jsem z Polívková šel na Polívků v podstatě. Chápu. Problém tady toho konceptu je v tom, že já jsem už v té době měl vybraný jméno, jak se chci jmenovat, chtěl jsem se jmenovat Ben, ale to není neutrální, že jo. A oni tě nenechají si to jako nechat to starý a potom až si to změnit komplet i se vším všudy. S občankou a se vším. Takže jsem si musel nechat změnit jméno, což bylo na Robin Polívků a měl jsem to tak asi, já nevím, jestli roka půl, 2 roky, něco takového, nevím, prostě měl jsem to nějakou dobu, než jsem byl na těch hormonech tak dlouho, až mě pustili ke komisi. Máme prostě v Česku komisi, máme komisi, která ti řekne, jestli jsi dost trans na to, aby ses mohl nechat změnit jako na úřadech údaje. Takže jenom abych to jako sesumíroval, takže ty teda bereš hormony, ale ještě než aby si vůbec mohl jako změnit, tak musíš před nějakou komisi. Jak to probíhá? To je neskutečný tlak, který je člověk vystavený. Já si to nedovedu představit. Ale co před tou komisí děláš? K čemu on je to tlak hlavně z toho očekávání, protože ta komise vypadá tak, že tam je zhruba 6 lidí, asi 3 z toho jsou 2 sexologové a 1 psycholog, který jsou prostě kámoši pražský. To je prostě pražská parta. A ty k nim přijdeš někde na, já nevím, jestli to bylo ministerstvo zdravotnictví, něco, nepamatuju si to, někde v Praze jsem přišel, byl jsem tam asi 3 minuty, oni se mě zeptali na 3 random otázky o mojí tranzici, jakože nevím, co to bylo, jak to vzala rodina, kdy jsem na to přišel, nějaký úplně random otázky, ze kterých v podstatě nic nezjistíš. Pak jsem jim podepsal pár papírů a pustili mě domů s jako potvrzením, že si můžu nechat změnit pohlaví. Takže to je v podstatě jako celá ta komise, celý ten koncept té komise nemá žádný význam. To je jenom byrokracie a je to čistě jenom o tom, že oni z toho prostě dostanou peníze, když tam jednou za měsíc budou takhle sedět. To je insane. Takže jako... A stává se, že ti to ta komise zamítne. Ty si měl štěstí, že ti to na poprvé schválili, ale jak můžou ze 3 otázek jakoby zjistit, že nejseš dostatečně trans na to, aby si mohl jít si změnit pohlaví? Většinou se to nestává. Já jsem třeba na Facebooku jsem ve 3 skupinách pro trans lidi, kde je jako docela velká aktivita. A co jsem slyšel za ty roky, co tam jsem, tak se to stalo třeba 2-3 lidem, že by jim to neschválili. V jednom případě vím, že to bylo třeba proto, že si ten člověk odmítl změnit jméno na neutrální.
Jo, takže to není povinný, protože ty si říkal, že to není povinný, ale v momentě, kdy to neuděláš... Oni to po tobě chtějí, ale teoreticky jako ze zákona nemusíš, ale v momentě, kdy to neuděláš, tak už jako riskuješ, že ti to zamítnou, protože prostě jako... Jasně. Hele, na té sexologii je jako spousta problémů, hlavně v Praze, no. To prostě s tím musíme žít nějakým způsobem. No, každopádně jsem prošel komisí úspěšně a potom jsem si mohl za prvý nechat, nejdřív po tom, co jsem prošel komisí, tak jsem si musel nechat sterilizovat. Já to říkám sterilizovat, ale ona je to fakt jako kastrace z medicínského hlediska. Prostě odstranit v mém případě dělohu a vaječník. Takže to by reálně musí vzít možnost se svobodně reprodukovat na to, aby si mohl v občance změnit písmenko. Pokud tuhle operaci nemáš, tak si nemůžeš změnit pohlaví jako na úřadě. Prostě nemůžeš mít v občance, nemůžeš mít mužskou formu rodného čísla a nemůžeš mít mužský jméno. Pokud se nenecháš kastrovat. To je šílený. Jo, je to šílený, no. To je šílený, že určitou formu prostě chemické kastrace my nepovažujeme v případech prostě, kdy člověk měje děti a dělá různé věci, ale donutíme člověka, který prostě se chce cítit dobře ve svém těle, aby se musel vykastrovat a vzdá se prostě možností jako mít vlastní děti. U tebe to bylo lepší v tom, že ty si říkal, že děti si nikdy neplánoval. Pro mě to nebyl vyloženě problém, ale jako z principu to prostě je špatně. Dovedu si představit, že pro někoho by to prostě problém jako být mohl zcela zásadní, protože pro někoho ta životní filozofie je taková, že chce prostě předat ten svět svým dětem. Plus ne každý má jako zdraví dostatečný na to, aby si nechal udělat takhle velkou operaci. Což je druhá věc. A potom si nemůže nechat změnit pohlaví. Protože to je zásah. Jo, je to velký zásah jako veliký. No, to je smutný. Tohle... No, takže jsem úspěšně prošel operací, úspěšně jsem si nechal změnit komplet všechny údaje, jméno, příjmení, rodný číslo, všechno. A tím to víceméně jako skončilo, co se týče úředního hlediska. Jo, jako pak už nemusím řešit vůbec nic. Akorát jsem potom ještě minulý léto byl na odstranění prsou. A to není povinný, to už je to není povinný, to už je ne, tvoje, to už je moje volba. To už je tvoje volba. Jak to je tady s těma operacemi, co se týče pojišťovny, protože tu finanční stránka by mohla lidi taky zajímat. Hele, to je... Tak jestli to hradí pojišťovna, nebo jak to vůbec hele, to je komplet hrazený. To máme jako jediný štěstí to, že v podstatě, to je taky zajímavý, transexualita je vedená jako nemoc. Jo? Je to v České republice, je to vedený jako prostě to je strašně určitá porucha. Má to vyloženě svý jako písmenko a číslo v nějaký velký knížce. Ale díky tomu, že jsme oficiálně vedený jako nemocný, tak prostě máme nárok na pojišťovnu. Já jsem přesvědčený, že a teď se to jako řeší posledních pár let hodně, že to chcem prostě jako odstranit z toho. No, ale já jsem přesvědčený, že kdyby to přestalo být nemoc, takže by nám že by to chtěli platit. Což je jako, to jsou velký prachy. Jo, si vem, že za hormony by si musel platit. Já teď platím 1700 za 2,5 měsíce. Zhruba. Ale to je jenom díky tomu, že teda mám jiný typ testosteronu, protože prostě jinak bych to musel píchat častěji, to je jedno. Ale jinak bych to měl hrazený všechno komplet skrz pojišťovnu. Jo, takže by si musel prostě platit hormony, musel by si splatit operace, což máš, já nevím, kolik bylo za tu kastraci, ale za tohle to máš třeba 60 000. No, to věřím, že bude hodně, protože jo, a to je v Česku, anestezie je velice drahá. Ano. Ale je teda šílený, že jste jako oficiálně teda vedený jako legislativně jako nemocný člověk, což to je prostě smutný. Je to takhle špatně jenom v Česku, nebo vůbec jak na tom Česko jako ve světovém porovnání je ohledně jako práv nebo vyloženě tady toho systému pro trans lidi? Jo, hele, nejsme na tom úplně špatně. Jako jsou země, které na tom jsou výrazně hůř, ale třeba co se týče té povinné kastrace, tak to máme, myslím, že poslední asi dva státy v Evropě. Jako jinak to už nikdo nemá, jo. Takže to jako vím, že na tom jsme blbě z tohohle hlediska, ale jinak jako je to docela dobrý, hlavně z toho, že si nemusíme nic platit. Jo, jako jakmile by si prostě podstupoval změnu pohlaví ve spoustě jiných státech i v Evropě, tak si to musíš platit, no. Takže jako, ve výsledku to v Česku jako... Hele, já si zas tak nestěžuju, já jsem jako
relativně spokojený s tím, jak to tady vypadá, ale jako jsou věci, které by šlo výrazně zlepšit. To už jenom z toho, co jsme tu řešili, tak myslím, že ta byrokracie na tom bude asi hrozná. Yeah. Protože já si dovedu představit jenom, jak probíhá, když si člověk jde jako pro novou občanku a změníš to prostě najednou, že přijdeš s občankou prostě najednou, změníš všechny údaje, nebo jak to? Hele, když chceš změnit jenom jméno na neutrální, takže čistě měníš jenom jméno a příjmení, tak to jde najednou. Jakože, jo, musel jsem jet zároveň do Mostu, kde jsem se narodila, zároveň do Litvínova, kde mám trvalý bydliště. Jasně. To je jedno. To je běžný, ale i u normální občanky, když budeš měnit tohle, ale dále to je. Ale v případě, že chceš změnit jak jméno a příjmení, tak rodné číslo, tak v mém případě se to muselo dělat na 2krát. Ona, na těch úřadech je to teď dělaný víceméně podle toho, jak si to kdo na těch úřadech řekne. Není žádnej pevný návod, jak tohleto dělat, takže každý s tím má jinou zkušenost. Já jsem s tím měl tu zkušenost, že mi v Mostě řekli, teď není možný změnit všechno najednou, musíme změnit nejdřív rodné číslo a až pak jméno. Takže jsem si nechal vystavit komplet všechny doklady na starý jméno, nový rodný číslo a pak si šel teprve změnit jméno. Trvalo mi to asi půl roku, než jsem to všechno oběhal. To je insane. Jo. Takže jako hodně vtipný, no. Insane je slovo, který teď používáme hodně často, ale ono opravdu to je jako výstižný, když prostě půl roku musíš běhat po úřadech, aby si změnil 2 informace v občance, tak to je šílenost. To se nedá jako jinak říct. No, je to pěkný, v klidu si dej, jsme tady venku v přírodě, tak to je další výhoda toho, když natáčíme Dartol venku, pokud je člověk kuřák, tak si může v klidu zapálit. To je velká výhoda. To hodně cením. Dobrá, máme teda tu cestu teda tak nějak prošlou z toho legislativního hlediska a z toho, ale pojďme se zaměřit, mě zajímá, protože když bych to vzal třeba z pohledu budoucího rodiče nebo tak by mě zajímalo, jak to fungovalo třeba u vás doma v tom průběhu toho, jak to probíhalo. Jestli jako jak se s tím rodiče srovnávali, jak jsi se ty vlastně vžil do té nové role, jestli na tebe třeba měli jiný nároky potom, nebo jak to fungovalo. Hele, tak třeba naše rodina je v tomhletom dost specifická. Já jsem od nikoho neměl jako úplný odmítnutí, jakože prostě jako vůbec nebudu ti říkat jako v mužském rodě nic, prostě jako jsi pro mě holka, to jsem neměl. Ale my jsme z obou stran rodiny, i od mámy, i od táty, jsou spíš lidi, kteří jako to nebudou řešit se mnou a potom si to jako vybijou na rodičích, jakože to potom, jo, takže já jsem jako neřešil těch konfliktů tolik, ale čistě ze strany třeba mámy, táty, tak mamce to trvalo fakt asi jako 1,5 roku, než se s tím srovnala, ale byla docela jako supportive. Tam mi jako začala říkat mužským rodě a mužským jménem, když jsem se jako reálně vymyslel, jak se chci jmenovat. A jako mamka s tím byla jako reálně dost v pohodě. A tátovi to nějakou dobu taky trvalo, ale jako taky prostě jako respektoval. Takže z téhle strany jako dobrý. Takže se ti to nesnažil třeba někdo rozmluvit v tvém okolí? Hele, rozmluvit se mi to, rodiče se mi to nesnažili rozmluvit, ale jako vím, že babičky říkali, že jako budu třeba těch operací litovat a tak. Ale to třeba zmínili jednou, jako že nebylo to jako... To je věc, budeš litovat, i kdyby si litoval, tak ty nemáš nevybranou kvůli tomu, že ten systém je tady prostě takovej, jaký tady je. To je zase špatně v tom systému, Ale každopádně jako neměl jsem žádný velký konflikt, takže jako upřímně ze strany rodiny jsem jako hodně rád za to, jak to dopadlo nakonec všechno. To jo, no. Každopádně jako věřím, že to je že jsem spíš výjimka, že pro spoustu lidí to bylo jako mnohem těžší a bude mnohem těžší, protože prostě jsou rodiče, který jako to úplně odmítnou a hlavně pro děti je to dost těžký, že jo, protože jo, dítě teoreticky samo může jít k sexuologovi, ale tak jako tak nedostane hormony, dokud mu není 16 a operace nemůže mít, dokud mu není 18. Jasný. Takže prostě tam tu podporu rodiny potřebuje. No a existují nějaký podporné skupiny pro lidi, nebo kam se můžeš obrátit? Protože ty jsi měl štěstí, tobě to tomu, že prostě to vyšlo takhle, ale některým to nemusí víc a dá se teda někam obrátit pro nějakou podporu, nebo jak to funguje? Určitě se dá obrátit pro nějakou podporu. Jako existuje samozřejmě transparent,
Transparent je jako asi nejznámější česká neziskovka pro trans lidi a ty dělají třeba nevím, já jsem tam nikdy nebyl, já s nimi jako nejsem nějak v kontaktu, ale vím, že dělají třeba podpůrné skupiny, že se prostě jako sejdou lidi, povídají si, hrajou třeba deskovky něco a dělají spoustu akcí a dělají třeba semináře pro rodiče a tak, takže to existuje, ale jako víceméně jako fyzická podpora, jakože to, že ti třeba někdo ty operace zaplatí nebo tak to tady vůbec není. To tady nemáme žádnou neziskovku na tohle. Ale jako i kromě Transparentu jsou, myslím, že i další, takže jako sehnat se dá. Takže informace, když by člověk prostě potřeboval, tak to a si přes ten sežene. Transparent je to dobrý, přes ten Transparent je jako spousta informací. Tak to můžeme hodit, když tak do popisku odkaz, pokud na to teda nezapomenu, znám se, ale to by teda mohlo být nápomocný. A co pro tebe bylo nejtěžší na té cestě? No, to je dobrá otázka. Protože lehký to asi nebylo. To je rodina, tak hele, si říkal, že to přijela dobře. Rodina dobrá, jako ale třeba kamarádi kolem. Problém neměl. A hele, upřímně, jako s kamarádama to bylo taky docela v pohodě. Jako i ze strany, třeba i když jsem byl tehdy na té střední, tak tam reálně neměl až na třeba jako výjimku jednu, tak tam jako neměl nikdo problém. I ze strany učitelů to bylo dobrý. Já jsem fakt jako výjimka v tomhle. Protože i ta strana těch učitelů je zajímavá, protože věřím, že jako v Česku jsou i lidi, kteří by to třeba dávali jako sežrat tomu člověku, ale ty jsi prostě vytáhl jako šťastnou kartičku, bych řekl tak na to, protože... Jako učitel ve škole ti může normálně říct, hele, sorry, nebudu ti prostě říkat tím tvým preferovaným jménem, protože se takhle jmenuješ prostě v záznamech. Jo, takhle tohle to máš v občance a musím ti podle zákona říkat takhle. Oni to můžou říct, ale já jsem jako měl i velký štěstí v tom, že jsme měli jako třídní, která byla naprosto v pohodě, která to víceméně řekla za mě na nějaký poradě, nebo aspoň mi to tvrdila, že to řekne. A potom mi začali všichni říkat mužským a správným jménem, takže jako zjevně to rozhlásila za mě a jako na to jsem měl jako velký štěstí, no. Každopádně nevím, co pro mě bylo nejtěžší. Jako třeba ty operace byly dost těžké, ale to je jako očekávatelný, protože prostě je to relativně velký zásah do těla, plus je to docela dlouhá zotavovací doba u obou, ale jako to se dá očekávat, no. Nevím, co pro mě bylo nejtěžší. Jako ta byrokracie mě sere asi fakt nejvíc, tam jako... To věřím, no, ale tak ta nás sere všechny a... Ještě když jsem chodil do Prahy k sexuologovi, teď jsem v Olomouci, protože jsem tam chodil do školy, že jo? Tak když jsem chodil do Prahy, tak ten sexuolog nepsal e-recepty, takže mi vždycky napsal recept papírovej na 4 injekce a to mi vydrželo na 3 měsíce a každý 3 měsíce jsem k němu musel fyzicky jezdit ze školy, prostě jsem si dělal jako denní výlet do Prahy, abych k němu jel pro injekce, protože prostě nehodlal napsat jako e-recept. A ty injekce si pícháš sám? Nebo chodíš? Teoreticky bych mohl. Oni sice jako když se jich zeptáš těch sexologů, tak ti řeknou nepíchejte si to sami, ale to je do svalu, jo, to si prostě strčíš do zadku a smáčkneš. Já jsem to teda nikdy nedělal, upřímně, já se toho jako trošku bojím, i když já bych si nedokázal píchnout, já bych jenom věděl, že přijde ten vpichový moment a nedal bych to, takže... Takže nepíchal jsem si to sám, ale můžeš si to nechat píchat u sexologa, u obvoďáka a já mám naštěstí babičku, zdravotní sestru bývalou, která mi to dělala taky hodněkrát, takže jako... Takže ta dostupnost toho tam je. Jo, ta dostupnost toho tam je, no. Tak alespoň že tohle. Dobrá, Bene, tak tím jsme shrnuli nějakou jako minulost a celou tu cestu. A mě ještě zajímá, jestli tě čeká ještě nějaká po případě operace, nebo ještě tě čeká něco, co musíš podstoupit. Hele, já předpokládám, že mě už nic nečeká, snad. Snad. Hormony budu brát a do konce života ne, ale jako i mužským, který se narodil jako mužský, těm jako hormonální hladina klesá třeba po 50, po 60. Takže tam se to pak jako sníží, až je třeba přestanu brát úplně na konci života. Ale to budu brát jako dlouhodobě. Každopádně jako jediná další věc, kterou bych mohl dělat, je, že bych šel na operaci spodku, že bych si prostě nechal udělat penis. Což já úplně nehodlám, protože za prvý nemám úplně až takovou dysforii, že by mě to jako hodně štvalo. A za druhý, tohle už je operace, která je jako hodně riziková a u nás v Česku nemývají úplně jako dobrý výsledky, co se týče vzhledu a funkčnosti. Takže tam je to jako... vyloženě, když člověk je prostě diskomfortní, ale není to tam je jako, tam máš rekonvalescenci třeba 2 roky, to je fakt jako šílený.
a v případě problémů máš jako reoperace všechno a nikdy to nevypadá jako autenticky, že jo? Jasně. Dělají to někdy dobře na světě, nebo... Jo, dělají v Thajsku ti to udělají za mega, že jo, a úplně v pohodě. Jako vypadá to krásně, funguje to bez problému. Ale jako na to prostě většina lidí nemá. Chápu. Ale jako i do Německa se dá a jsou tam lepší výsledky než u nás. Jako neříkám, u nás jsou relativně v pohodě výsledky na to, jak závažná je to operace. Ona je to fakt jako hodně složitá, ale furt prostě to nevypadá tak, jak to má, často to nefunguje tak, jak to má, k sexu ti to není a upřímně koule ti neudělají zadarmo. Za ty si musí zaplatit. Takže to byla moje další otázka, jestli i tato operace by byla hrazená pojišťovnou a bohužel se byla, ale bez koulí, teď ti neudělají na pojišťovnu. Jasně, takže si vlastně... na půl by si to platil sám. Na půl by si to člověk platil sám. Takže už mě vlastně nic nečeká. Takže už ty už si Já jsem si jako po minulém roku jsem si fakt oddech, že ty prsa byly snad úplně poslední a už... Teď už si prostě jako, volný. Už jsem volnej, ano. Volný jako pták. No, blížíme se ke konci, máme to na nějakých 30 minut, což je ideální, já jsem tak nějak doufal, ale ještě, než skončíme, tak by mě zajímalo, protože jak jsem říkal na začátku, tohle bych chtěl, aby to byla taková, dá se říct, inspirace pro někoho, kdo by se cítil jako ty. Měl bys teda nějaký jako závěreční slova pro člověka, který by si to pustil a procházel by třeba něčím podobným? Je to taková podpásovka na tebe? Ne, jako, to je v pořádku, já si myslím, že je to důležitý tohleto. Myslím si, že by to chtělo takovýhle zakončení. Tak. Hele, tam samozřejmě vždycky záleží, jako kdo to je, jestli to je někdo, komu je 15, nebo jestli je to někdo, komu je 45. Jo, ale co se týče jako praktických rád, tak rozhodně mám jako akorát tak 3 sexology v Česku, který můžu doporučit, což je Vrzáčková, Turčan a Tomeš, což je Praha, Olomouc, Plzeň. Jinak prostě v Praze je to fakt jako šílený a jako co se týče, nevím, jestli čekáš nějakou jako filozofickou radu. Ano, čekám motivační speech, kdy se podíváš do kamery a odpálíš prostě. Hele, já mám jako jednu věc, kterou bych chtěl zmínit, která ale nevím, jak moc jako poradí lidem. Ono je to totiž věc, ke který jsem se já musel jako dostat sám časem. A to je to, aby člověk jako úplně netlačil na pilu se s tím jako škatulkováním. Jo, jakože já jsem si hrozně rychle řekl, že jsem trans a že chci změnit pohlaví a jako nelituju toho, ale vůbec toho nelituju. A jsem jako rád s tím, jak to dopadlo, ale myslím si, že ta identita je jako proměnlivá, jo, jakože to, jak se člověk cítí v 10, v 15, ve 20, nemusí být to, jak se bude cítit celý život. Což neříkám, čímž neříkám jako, aby člověk jako čekal se změnou pohlaví, protože prostě vím, jak to může být jako hurtful. Jak prostě jako ano, fakt jsou statistiky toho, že prostě trans lidi mají jako výrazně větší míru sebašt kvůli tomu, jako hodně výrazně. Takže jako to neříkám, ať člověk čeká, ale spíš jenom jako bych rád doporučil, aby se člověk jako vnitřně úplně neškatulkoval, protože to jako v tom long runu to jako, aspoň teda mě to pomohlo z mýho hlediska. Já jako neříkám, že každému, ale tak jako tak, ty označení, ty názvy, ty blbý vlajky, to jsou jako škatulky, které ti nikdy úplně nepojmou tu skutečnost. Jo, to jsou jenom jako malý boxíky, kterýma si jako chceš pojmenovat něco, co nejde úplně vydefinovat přesně. Takže jako bych akorát doporučil, aby se člověk jako nebál si to v sobě nechat otevřený. Prostě je to běh na dlouhou trať. Je to běh na dlouhou trať. Takže to nepušovat, ale důležitý je doběhnout do cíle přesně a tak, přesně dokázat to. A hlavně se cítit dobře, to je hlavní myšlenka. Přesně tak, to je jako, protože to je úplně primární. Prostě, aby člověk dělal ty věci, aby se cítil dobře. Aby neřešil, jestli tohle je dost mužský, dost ženský, aby neřešil, jak na něj hledí ostatní, ale aby se fakt jako jenom cítil dobře prostě. To je hlavní. Každý by prostě měl kurva žít tak, aby byl spokojený a hlavně, aby nebyl omezovaný, ať už byrokracií nebo zbytečnýma zpátečnickýma názorama.
kdyby ta nenávist vymizela, všichni bychom se měli mít líp. Bene, děkuju moc, že jsi dorazil a řekl si nám tohle. Já taky děkuju. Podle mě to je hodně přínosný a věřím, že to někomu pomůže, nebo vám to bude jenom připadat zajímavý, protože mně to přišlo sakra zajímavý a tenhle podcast jsem chtěl udělat už dlouho a jsem rád, že po skoro 2,5 letech plánování tohohle jsme se k tomu konečně dostali, i když menší bonus, který uvidíte, ještě nevím, jestli ho uvidíte tady, anebo ho uvidíte až v dalším videu, tak myslím si, že také na závěr to můžeme jenom odlehčit. Tohle už je druhý natáčení tohohle tolku, protože to natáčení, ty, kteří nás sledují na Instagramu nebo tak ví, co se stalo, ale měli jsme tady na tom místě takový menší spor a byla to dost šílená situace, takže jsme natáčení museli v polovině přerušit a no, uvidíte sami, pokud možná teďka přestanu mluvit a uvidíte tady ten záznam z toho, co se vlastně stalo, nebo to vydáme jako samostatný video, ale myslím si, že pro ty, kdo to neví, tak se rozhodně máte na co těšit. To bude vtipný. To bylo extrémně šílené. Řeknu vám k tomu jenom jednu věc, za celý život se mi jako nestalo, abych neměl co říct. Já jsem prostě seděl a fakt... My jsme neměli slov. Neměl jsem slov. To byla tak šílená situace, že jsem prostě potřeboval tak 3 minuty na restart mozku, než jsem začal jako fungovat a nějak přemýšlet. Takže takovej teaser na budoucí obsah, který bude vycházet tady z toho. Ještě jednou teda děkuju tobě, Bene, a děkuju všem, kteří jste se na tohle podívali. Samozřejmě taková ta standardní omáčka, pokud se vám to líbilo. Dole je tlačítko palce nahoru, kterým pomůžete tomu, aby se to video dostalo k co nejvíce lidem. A nebo můžete udělat šikovnou věc a tohle video sdílet mezi své kamarády. Za mě je to všechno, máš ještě něco nakonec? Nemám nic, akorát děkuji za pozvání a jsem hodně rád, že jsem tenhle podcast mohl natočit. Takže... Já taky, díky Bene, mějte se rádi, buďte zdraví a čus! Easy. Easy a ještě poslední bonusová otázka na závěr, Bene, prosím. Why are you gay? Why are you gay? Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. You are gay. Okay.